No, samozřejmě, v tom to věří. Víš, já bych jen chtěl... Co je to za zvuk? Tak jdeme, odletím jedním vrtulníkem. Haló, tady jsme, haló! Cože? To nechápu, na boku toho vrtulníku je napsáno Ingen. To nechápu, proč by... Hammond vyslal druhý tým. Nebuď mě za ruku, tati. Co pak nám nevěří, ani jsme nezačali. Tady rozbijeme základní tábor. Bude postavený, než skončíme slovem. Chci ho mít připravený za 30 minut. To je za půl hodiny. Je to jasné? Konec. Tak to zrušte. Co? Proč? Protože tudy chodí, pane Ludlow, a tady ty potvory taky loví. Chcete stavět tábor nebo jejich bufet? Najděte jiné místo, jasné? Přepínám, konec. Petře, jestli to opravdu chcete uskutečnit, tak mám dvě podmínky. Za prvé to vedu já, a když tam nebudu, tak Dieter. Chci, abyste nás zaplatil, občas nás pochválil a po úspěšné dnu nás napojil s kockou. Druhá podmínka, můj plat. Nechte si. Odměnou za svý služby chci povolení k odlovu tyranosa, samce a pořádně. Jak to udělám, je moje věc, a jestli se vám to nelíbí, jedete v tom úplně sám. V tom případě si založte tábor tady v bažině nebo přímo v její hnízdě, mně je to jedno. Byl jsem na tolika safari se zbohatlíkama, že už tohle všechno dobře znám. Jasný?